já vás vítám na dnešním slavnostním otevření nové turistické značky. 7 kilometrů trasy, prohlídku vodní elektrárny s výkladem a samozřejmě příjemně a aktivně strávený den si užili všichni ti, kteří se 16. června připojili ke klubu českých turistů ve Štětí a vyrazili na nově značenou turistickou trasu. No, přicházelo tomu to, že město Štětí vlastně nebylo vůbec napojeno na síť tras Ústeckého kraje, takže tím, že jsme tuhle trasu vyznačili, jsme Ústí napojili. Trasa vede převážně rovinatým terénem, pouze s jedním krátkým strmým výstupem od Labe k Labské terase. Značení samotných tras je proces se širokým záběrem. Samozřejmě obsahuje malování značek, umístění směrovek, turistických vývěsných map a další přidružené činnosti. Vše musí probíhat pod rukama zkušených značkářů. No, samozřejmě ty trasy musí vést po nějakém terénu. Pro zřízení například této trasy jsme hledali alternativy, aby jsme vyhověli tomu požadavku, kudy ta pěší trasa má vést. To znamená bez silnic s automobilovým provozem, bez souběhu s cyklotrasami a pokud možno po měkkém terénu pro pěšího turistu příjemný. Značky musí namalovat vyškolení značkaři. Tady na novou trasu musí být zkušení značkaři. Nemůže to být značkař volně vyškolen. A samozřejmě i ty obnovy vykonávají značkaři, kteří jsou k tomu způsobilí a mají předepsané školení. Jedním z takto způsobilých značkářů je právě Jan Pásler, který potvrzuje, že vyznačit trasu není zcela jednoduchý úkol. Jako nejkratší doba, kdy to je možné realizovat, tak 2-3 měsíce. Takový ty složitější akce, kde třeba to vede přes víc katastrů, nutné jednání s vlastníky a podobně, tak většinou s těmi jednáními začínáme na podzim a na jaře se začíná značit. Velký dík za realizaci této trasy tedy patří místním značkářům městu Štětí, městu Hoštka a také krajskému úřadu, který přispívá na zřízení tras i jejich obnovu. Slavnostní otevření stezky organizoval místní klub turistů, který s dalšími akcemi nezahálí. Kromě každovíkendových výletů chystá otevřít další dvě trasy. To je taková vlašťovka, ale doufáme, že budou pokračovat. Právě chystáme ještě dvě další akce, která jedna by měla vést z Hošky podél kolejí okolo fabriky k Mariánské kapli a druhá by měl být okruh, který povede zase opět od Mariánské kaple a objevili jsme tam novou jeskyni, kde se dříve scházeli vzednáři, takže to bychom chtěli zpřístupnit taky lidem, aby se tam podívali. Závěr akce byl zpestřen o otevření nového workoutového centra pro seniory v Hošce. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valašová.